Tak my už jsme konečně dorazili po 6 hodinách šílený, no vlastně víc, po hrozně dlouhý době, dlouhý jízdě do Itálie. A tady Kuba už hraje a máme úplně krásný apartmán, tady máme kuchyň. A tady máme úplně, ježiši, to tady fakt nádherný. A vevnitř jako skvělý, skvělý. Já jsem úplně nadšená. Ještě bych tady chtěla upozornit, jak Kuba přijel jako čumně se pohl kafem cestou, takže jsme tady na Čecháčky pěkně. A tak zpívá pěkně. Akorát se tady asi trošku zblížíme, protože máme tady prosklený záchod, takže výborný. A tak Kuba tam bude asi jenom zpívat, takže... To jako není příjemný. Je to jako nedělám moc často. No, takhle platíme. Já to jako... Z igelitky. No. A jako, jak mám jinak platit? Jako sorry, jako... Osm, devět, deset... Jsi vykrat vilu? Tak dobré ráno, já jsem se před chvilkou zbudila, Kuba ještě spí a říká celou dobu, no prosím, ještě chvilku, no, takže jo, prostě musím nechat ještě spát, když už je asi 10 hodin. A máme poslední hodinu na snídani, ale je to tady úplně nádherný a celý vám to ukážu, jsme v Itálii, v takových nádherných apartmánech, takže link na ně najdete dole pod videem a dám vám tam i odkaz na Kubu, abyste si ho mohli najít, když tak, kdyby se vám líbil. A dneska nemáme žádný program, tak se moc těším, to mám ráda, že ještě vůbec nevíme, co budeme dělat, tak máme možnosti, že buď to půjdeme na takovou turku tady trošku, protože to vám za chviličku ukážu, jsou tady úplně prostě nádherný hory všude kolem a z druhé strany z našeho pokoje je úplně úžasný výhled na takový skály a úplně parádní kopce. No a kdyby náhodou jsme nešli tam, tak se půjdeme koupat. Koupání, to je taky skvělý. A nebo do Bolzána a večer v Bolzánu bude Kuba hrát. Jsem taky zvědavá, ráda poslouchám a je to fajn. A vyděláme si zase na večeři a na nějaký další věci. A teď vám jdu ukázat ještě hotel. Pokud vám zatím ukázat nemůžu, protože tam je brutální bordel. Už co jsme tam za jeden den udělali, ale tak dává jsem to na Instagram do stories a podobně. Takže následujte. Tak zatím čau. Takže asi jdeme zbudit, ne? Kubo, stavy. Ještě prosím ne. Ještě prosím ne. Ještě chvilinku, no tak to nevím. Ne, ne. Co? Točíš? Jo. To je super. No, my jsme se akorát bavili o tom, kdo se stříhá tohle video, protože jsme oba dva newnové a moc to neumíme. Když tamhle ten kufr váží asi 400 kg. Jako si přivez zavazadlo. Cože? Že jsi si přivez zavazadlo. Přesně tak, tohle je můj kufr lidi, tam je všechno úplně, celý můj život. Je tam nazvučení, je tam, jsou tam kabely, CDčka. Můžeme to odevřít a podívat se do něj. Jesus Christ, já jenom doufám, že nás na tom parkovišti jako nespokutujou, nebo že mám tam... Já doufám, že nás neotáhnou třeba. To by bylo asi nejhorší. Stojíme, tak je to docela, nevím. Jsou tam káče. No tak jak vidíte, tohle je má celá soupravička, plavky, protože jsme tady u jezera, ponožky, vždycky musí být. Když mám začnou smrtit nohy, tak se předvíme, protože to je základ. A... Hlavně já jsem jela jenom proto, že mi Jakub slíbil, že mi jedny plavky koupí. Tohle je úplně nejvíc praktický a cenovka do Švýcarska. Jsme v Itálii, takže super. Se hodí. To se hrozně moc hodí. Ale takže se Švýcarsko je za rohem, takže možná pojedeme i tam.
Bůh ví. Já teďka teda musím zabalit ty CDčka. Máme, doufám, že máme dost vizitek. Já nevím, jestli jsem bral nový vizitky. Kdyby nějaké vizitky? Jo, jsou, super. Já si myslím, že to bude docela jako stačit. Jo, tak to je dobrý balík. Pohodě. My tady nechceme nějak jako moc hrát, já jsem sem přijel hlavně na dovolenou. Ale zase na druhou stranu. Jakub říká, že přijel na dovolenou, ale celou dobu chce pořád jenom hrát a všude se hrozně žije. Protože se o tom stejská, já mám hraní hrozně moc rád. Hele, tamhle je to Lagrigarda. To asi nebude vidět, ale jako dneska se tam voda. A jako v tom jezeře se hrozně moc dobře koupe. Tam fakt ale takhle tady stojíme úplně na pankáče u nějaký sámošky, nebo ani nevím, co to je. A je tady hrozný vedro, takže rozhodně jdeme jako... Je velký horko, já jsem byla větší. Hele, dal jsem ti ty babaly. Máš proč? Jo, hele. Důležitý je se za každýho případu zachovat image. Ale přemýšlím nad tím, že bych si možná radši koupil klobouk. Protože upřímně řečeno, ta čepice už je jako trošku jakoby... Ale tady jsem viděla červený klobouk. Jako fakt? Tady. To by ti slušel, Kubo. Kolik stojí? Chci si zjít ten dámský, ale. Dobrý? Výborný. Myslím, že musíš mít ne, prostě ten si nevrhl. Dámský. Je hromě odporný, bohužel. Ale to tady... Ale to vždycky se objeví někdo s nějakým novým módním doplňkovým, nějakým novým zajímavým módním doplňkem. Jako je třeba červený kulek, že jo, v létě, když je 40 stupňů. A prostě pak to začnou nosit všichni, že jo. Já jsem ten průkopník červených čepic. Jsi trendsetter, a myslím si, že všichni čepičáři budou vděční, protože čepice se teďka začnou prodávat. Třikrát víc. Come up to meet you and tell you I'm sorry. You don't know how lovely you are. And I had to find you and tell you I need you. Tell you I'd set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Oh, let's go back to the start. I'm running in circles, chasing our tails. It's on the signs apart. Nobody said it was easy. Oh, it's such a shame for us to part. Nobody said it was easy, and no one even said it would be this hard. I'm going back to the start. I was just guessing. Numbers and figures, pulling our puzzles apart. Questions of science and progress, could not speak as loud as my heart. Tell me you love me, come back and haunt me. Thank you very much, guys, for listening. This was the last song for today. Now we are going with Barbara to Verona, which is gonna be amazing. Tak my už jsme zpátky zase na ubytku a včera jsme dali takový spontánní trip. A jeli jsme do Lacíse, což je u Lago di Garda. A bylo to úplně super. No a potom jsme přijeli do Verony a zůstali jsme tam spát. A Kuba teďka bude hrát a prodávat, nebo já ho budu natáčet na livestream, tak se na to můžete podívat. Tady v pohodičce na trávce pěkně a já si půjdu dát wellness, protože se na to hrozně těším. A zítra asi nějaký výlet do přírody a večer zase lacíte.
Tak Kuba mě dneska bude prý učit hrát na kytaru. Co mě budeš učit? To lehký je rozdíl.